No. Ano, proti světlu, nejlepší. Čo si já dostala z Omanu? Pol Baobabu. Zatraz tým. To fajně, to je taký hudobný nástroj? Nevím. Asi nevím, je hlučný. To je plný vody? Ne, tak je tam ještě suché. Wow, no. To srandu, srandu to vyzerá. No, paráda. A okrem toho, to jsou kokosy. Ukáž to, že nechcem ochutnať. Aj, ja chodím. Lyžička? Ale ja by som chcela lyžičku.